Dokázali jsme to! Nemůžu uvěřit, že jsme to kurva dokázali! Jsme v balíku! Jsme v balíku! Jo. Na starý dobrý časy. Jasně. Musíme jít. Tak zítra. Jestli už nebudu na Havaji. Ale no tak. Sranda. Tome, bez tebe bych to nezvládnul, to vím jistě. Běž domů a oslav to se Sárou. Ráno se stav u mě a rozdělíme to. Jo, jasný. Zlom vás. Měj se, kámo.